U nás je taková norma na to, jak má vypadat vztah. Že první rande, jdeme do kina, pak je sex, za půl roku svatba, dítě, domeček na kraji města. A tahle ta věc se nám hrozně vtlouká do hlavy, vlastně je to v knížkách, ve filmech, všude okolo a moc se o tom nepřemýšlí. Tím pádem, pokud se někdo nedrží tyhletý normy, tak je považovaný za rozbitýho. Před pár lety jsem se s někým právě bavil na téma, proč pořád nemůžu najít tu pravou. A přišel takovej moment, kdy jsem si uvědomil, že vlastně mě nic nechybí. A že to je takhle v pořádku, že to není špatně. Že v té době vlastně jsem měl kamarády, lidi, na který se můžu spolehnout, který mě podrží, kterým se můžu svěřit, vlastně i lidi, se kterými můžu plánovat společnou domácnost. A neměl jsem teda sex, ale pokud bych si měl hledat přítelkyni jenom na ten sex, tak kde to jsme? A kdybych si vlastně teda nějakou přítelkyni našel, tak přece nezahodím všechno tohleto dobrý, všechny ty skvělý vztahy s těma skvělýma lidma, kvůli tomu, abych měl možnost mít svatbu a děti a domeček na kraji města. Kdybych si teda našel přítelkyni, tak by musela přistoupit na to, že kromě ní je v mém životě ještě hrozně moc dalších lidí, kteří jsou pro mě taky hrozně důležití. A tohle to pro mě vlastně je polyamory. Myšlenka, že ta partnerka není ten jediný a nejdůležitější člověk v mém životě, že do mého života patří i další důležitý lidi a do jejího taky. A chceme o nich vědět a navzájem sdílet i tohle. Životní událost, která nejvíc ovlivnila mě, bylo rozhodnutí, že už nechci opouštět staré lidi pro nové. A jaká životní událost nejvíc ovlivnila tebe? Neboj se o tom taky mluvit.